Ahoj, já vás vítám u dnešního videa ze hry FIFA 17 a v dnešním sestřihu se podíváme na slavný Camp Nou, kde Barcelona bude v odvětě hostit Paris Saint-Germain. Jak vidíte sami, Barcelona poskočila v La Lize na první místo před Realem Madrid, jenomže ten má zápas k dobru. Paris Saint-Germain, ti jsou druzí, mají myslím ztrátu na Monaco. Tento rok to není úplně taková sláva jako v minulých sezónách, kdy PSG francouzskou ligu naprosto ovládlo, měli velký náskok, měli spoustu střelných gólů, takže tuto sezónu to není až taková hitparáda, ale samozřejmě se drží Paris Saint-Germain v popředí a v Lize mistrů má nakročeno do čtvrtfinále, protože v prvním zápase Ligy mistrů doma roznesl Barcelonu 4-0. Vlastně v mojem zápase ve FIFA 17 jsem vyhrál za Barsu 2-1, ale co se týká reálné ligy mistrů, tak tam Paris Saint-Germain naprosto dominovalo, Barceloně nedalo vůbec šanci a vyhrálo 4-0, takže jednoznačná záležitost a myslím si, že pokud Barcelona nezabere nějakým způsobem a nestane se možná i zázrak, tak Pařížané nejspíš už asi mají postup do čtvrtfinále jistý, ale Barcelona má tým na to, který je schopný střelit 4 góly a ještě jí postoupit. Takže uvidíme, jak to ještě dopadne. Myslím si, že je to ještě otevřené s tím, že ale samozřejmě Paris Saint-Germain má velkou výhodu 4 gólů, což je velká porce ve fotbale určitě, takže uvidíme. Myslím si, že Paris Saint-Germain pokud prostě neskolabuje, tak si pro ten postup dojde. Tak, ukážeme si základní sestavu Barcelony, za kterou budu hrát. V brance bude Ter Stegen, v obraně potom Jordi Alba, Umtiti, Gerard Piqué a Roberto. Záloha samozřejmě Rakitic, Busquets a Iniesta. No a trojice v útoku, jak jinak než Neymar, Suárez a největší hvězda Katalanců Lionel Messi, který by měl řídit samozřejmě jako vždycky útok a velkou ofenzivní sílu obstarávají právě tady tihle ti tři borci. Tak co se týká náhradníků, tak jsou připravení brankář Silesen, Dine do obrany, Mascherano do zálohy, Suárez, Gomez a Arda Turan, no a do útoku Alcácer. Takže toto je základní sestava plus náhradníci barcelonských a jdeme na to, vychutnat si tuhletu velkou fotbalovou parádu, doufejme, protože... Tak dámy a pánové, vítám u dnešního zápasu Barcelona Paris Saint-Germain. Vidíte sami, že Camp Nou je zaplněno, když to nevypadá úplně jako Camp Nou, vypadá jak nějaký random stadion. Tak vidíte sami borci Barcelony připravení. Tak tady máme ještě hráči ke sledování, Lionel Messi a Edison Cavani. Oba dva fantastičtí hráči, co se týká útoku. Lionel Messi považován za nejlepšího hráče současnosti, možná i všech dob. Tak, tady máme základní sestavu Barcelony, kterou už jsme si ukazovali, Ter Stegen v bráně, Alba, Umtiti, Piqué, Roberto, Iniesta, Busquets, Rakitic a trojce, která opravdu budí respekt, tohle je opravdu smrtící trojce, Neymar, Suárez, Messi, myslím si, že jeden z nejlepších, nebo spíše nejlepší útok na světě. Obrana Paris Saint-Germain bude mít s něma co dělat. Tak, tady budeme mít sestavu Paris Saint-Germain, brankář Kevin Trapp, Meunier, ježišmarja, to jeho jméno, to asi nedám, Silva, Kurzawa, Verratti, Motta, Matuidi, Draxler, Cavani a Angel Di Maria. Tohle to je sestava Pařížanů, kteří jsou připraveni tady na Camp Nou bojovat o postup. Tak Lionel Messi, který je připravený zase naopak střílet góly do sítě Pařížanů. Afonso Mascarenhas, rozhodčí dnešního zápasu z Portugalska, a borci z Katalánska nebo z Barcelony jsou připraveni rozehrát první poločas.
Neymar okamžitě posílá na Lionela Messiho. Tak tady je Andres Iniesta. Jordi Alba. Samozřejmě Barcelona považovaná za jednoho z největších favoritů na vítězství Ligy mistrů, má trable a opravdu bude muset zabojovat pořádně, aby ještě se porvalo o případný postup, i když opravdu to je pro Barcelonu, to bude nesmírně těžké, teď se výborně vyhnul Lionel Messi, tady je Rakitic, Lionel Messi, šanci a nakonec myslím, že Thiago Silva fantasticky zasáhnul. To je Lionel Messi. A Roberto je, zkusí vystřelit, Kevin Trapp likviduje jeho ránu. A Barcelona vlítla do zápasu. Viděli jste sami prvně tam šanci, myslím, že to měl právě Lionel Messi. Kdy mu to zblokal, nebo Neymar spíš, Neymar. Tyka Gerard Piqué, jeho hlavička, která končí v náručí Kevina Trappa. No ale barcelonští, říkám, vlítli v zápasu. Nic jiného jim samozřejmě taky nezbývá. A Neymar může rozehrát, Andres Iniesta. A tady je možnost pro Ivana Rakitiče, který běží sám na golmana Trappa. Ivan Rakitič naprosto s přehledem proměňuje tenhle ten solo průnik. 1-1. Ivan Rakitič byl úspěšnější. Si mohl spíš říct, kde to chceš. Brankář Kevin Trapp neměl moc šance. Podívejte se, Ivan Rakitič to udělal chytře. Měl spoustu možností na výběr, zvolil jednoduchou střelu a dává gól na 1-0. Ivan Rakitič a 16. minuta, Barcelona vede 1-0. Přece jenom se možná přibližuje. Výborný Andres Iniesta, může poslat Luise Suáreze do útoku, Luis Suárez nemá podporu. Andres Iniesta v obrovské šanci teďka míjí bránu, tak to je velká škoda pro Barcelonu. To je velká škoda, podívejte se, Andres Iniesta možná spíš neodhadl ten míč. A pak už bylo pozdě. Pak už bylo pozdě, nedokázal se srovnat. A Luis Suárez, musím říct, že to vymyslel parádně, tu přihrávku. Já jsem teda vůbec nečekal, že by se nakonec ještě Barcelona dostala k nějaké šanci. Ale ta nakonec přišla, byla obrovská. Jenomže Andres Iniesta nedokázal využít. Ivan Rakitič a tady má úplně volného Lionela Messiho. Tady nakonec se ještě uvolnil a pokračuje. Nachází Neymara. Tak Neymar, uvidíme, co provede. Nakonec tam dával znovu na Andrese Iniestu, který ale se tentokrát nedostal ani ke střele. Thiago Mota a tentokrát faul na druhé straně. Barcelona bude rozehrávat. Konkrétně Sergio Busquets, Andres Iniesta. To je Gerard Piqué až na... Až před hranici pokutového území, Draxler, Thiago Mota, Cavani. To je zase naopak, myslím, že nejlepší střelec francouzské ligy. Tak Jordi Alba. A teďka velká škoda. Nakonec to vypadá, že by z toho měl být rohový kop. Je velká škoda pro Barcelonu, protože tam, kdyby ta přihrávka vyšla, tak by, myslím, že Suárez běžel na bránu zase úplně sám. To je Neymar a jeho rohový kop. Nakonec se k odraženému míči dostává Lionel Messi, může poslat míč do pokutového území znovu. Luis Suárez si naskakoval na hlavičku. Ještě Verratti může založit akci. Nakonec výborně Sergio Busquets. Tak Verratti teďka docela dost riskuje. Nakonec byl faulován Sergio Busquetsem. Thiago Mota. Jde vidět, že už asi Pařížané to chtějí dohrát. Nastavat se budou 4 minuty, které ale asi nejspíš... Ano. První poločas je u konce. Barcelona po prvním poločase vede 1-0 nad Paris Saint-Germain. Díky gólu právě tohle může
kterého si vybrala kamera, Ivan Rakitic jediným střelcem prvního poločasu. I v 16. minutě proměnil solo a stanovil zatím výsledek 1-0. Tak, statistiky zápasu vypadají jednoznačně, aspoň co se týká střel. Tam zatím Barcelona vede 5-0, střely na branu 4-0, držení míče překvapivě na straně Paris Saint-Germain, podívejte se, velký náskok, 59-41%. Tam většinou Barcelona své soupeře přehrává, co se týká držení míče. Viděli jsme 4 fauly, 2 na každé straně, viděli jsme 2 rohové kopy na straně Barcelony. Tak, události zápasu, 16. minuta, Ivan Rakitic, gól na 1-0, no a vlastně víc toho už jsme neviděli, takže tak. A já myslím, že bychom se mohli vrhnout na druhý poločas. Druhý poločas, dámy a pánové, bude rozehrávat Draxler s Cavaním, tady je Matuidi, Marquez, no já nevím, jak si tenhle ten hráč čte, opravdu to jeho jméno, to je pro mě záhadou. Ivan Rakitic, Luis Suárez může vymyslet nějakou akci, ten měl taky své momenty v prvním poločase. A teďka jeho přihrávka, která byla slaboučka, navíc do náručí Kevina Trappa, teďka Meunier musel odkopávat před Neymarem. Tak tady Andres Iniesta, Neymar a nakonec vybojoval rohový kop. Tak teďka výborně Kevin Trapp odvrací, ale Barcelona zůstane u míče. Pěkná kombinace, nakonec Angel Di Maria a znovu Barcelona u balónu. Ten Neymar ale nemá moc komu. Nakonec dává Iniestovi Neymar. Zkusil přihrát. Jenomže tam to bylo přehuštěné, Thiago Motta, Verratti, Angel Di Maria můžou v pohodě rozehrát. Prodáno teďka Neymar, jenomže se dostal a tam to vypadalo na penaltu, ano, podívejte se, faul na Iniestu, Thiago Motta ho podrazil a Barcelona bude rozehrávat penaltu. Tak to jsem zvědavý, kdo se toho chopí, řekl bych, že asi nejspíš možná Lionel Messi, nebo někdo z té trojice Neymar, Suárez, Messi si vezme na starost rozehrávku penalty a vypadá to, že Luis Suárez. Tak, Thiago Motta odchází, přichází Adrien Rabiot, mladý nadějný hráč Paris Saint-Germain. Předpokládá se, že bude velký talent a velký hráč z něho jednou, ale ještě si myslím, že má na to čas. Myslím, že mu je teď tak kolem 20-21 let, možná ještě méně, nevím přesně. Tak, a kdo se toho chopí? Tak, vypadá to, že Luis Suárez si jde kopnout penaltu a uvidíme. Uvidíme, jak to zvládne. A nakonec tráva gol, i když od tyčku se to odrazilo, nakonec přece jenom se štěstím to končí v síti. Luis Suárez proměňuje penaltu, dává gol na 2-0. A Barcelona odskakuje svému soupeři. Musím říct, že ve druhém poločase to nebylo ze strany Katalanců úplně ono. Nakonec ale přišla penalta, kterou Luis Suárez proměnil. Nakonec celkem s přehledem, i když mu pomohlo trošku štěstí, že se to neodrazilo od tyčky ven, ale od tyčky do brány. Tak teďka Ivan Rakitic. A Edison Cavani, velká šance, Ivan Rakitic si nevybral úplně nejlepší místo pro klíčkování. Nakonec na to málem Barcelona doplatila. Tak, Gerard Piqué, Sergio Busquets. Nakonec se dostal míčem a tady už zase přihrává Neymarovi, Neymar. A Luis Suárez ještě, nakonec Messi a Neymar, jeho hlavička, která končí na tyči, tak to je velká škoda pro Barcelonu.
To je velká škoda, nakonec ty zmatky přece jenom dokázala Barcelona využít. Iniesta, jeho přihrávka, kterou zachytil Thiago Silva na poslední chvíli. Andrés Gomez a jeho přihrávka na Paco Alcacera, nakonec se dostal k míči Kevin Trapp, nedokázal zastavit ten míč a Barcelona zvyšuje na 3-0. No tak tenhle ten gól byl poněkud zase šťastný. Paco Alcacer nakonec ten míč procedil. A se štěstím, podívejte se, jak se dokutal ten míč až do sítě. Kevin Trapp od nohy se mu míč odrazil ještě do ruky a potom do brány. A nakonec gól připsan Kevinu Trappovi. Což je podle mě docela blbost. Přece jenom za to brankář úplně nemůže, že se ten míč odráží takhle tak. Ale nakonec teda připsal gol brankáři Trapovi jako vlastní. Tak Angel Di Maria. Dělal to šikovně Edison Cavaniho. A myslím si, že první střela Paris Saint-Germain na bránu. No přímo samozřejmě na bránu, protože jinak ostatní střely končily většinou vedle. Tak zase Ivan Rakitic už po druhé v krátké době ztratil míč blízko pokutového území. Lukas jeho střelu nakonec dokázal ještě Ivan Rakitic napravit a zblokovat. Nakonec odvrátil a na rohový kop. Tak centr do pokutového území, teďka Ivan Rakitic výborně. A na podruhé se mu podařilo Arda Turan. A teďka dost prostoru pro Barcelonu. Nakonec ta přihrávka se mu úplně nepovedla, nebo... A tady Lionel Messi. Paco Alcacer dokázal se probít a nakonec se nepodařilo Barceloně vytěžit z téhleté šance gol. Cavani, Angel Di Maria, Thiago Silva, Angel Di Maria má rychlost, ale tam byl výborně Gerard Piqué, kterému se ale nepovedlo odvrátit ten míč. A Lukas teďka má možnost poslat centr do pokutového území Barcelony, jenomže to by musel přejít přes Roberta. A teďka jsem zvědavý, pro koho bude míč. Nakonec pro Paris Saint-Germain. A Angel Di Maria může poslat míč do ohně. Ter Stegen výborně vyboxoval. A střela! Výborný zákrok Ter Stegena. Tedy odvrací nakonec na rohový kop. Tenhle ten brankář je sice mladý, ale musím říct, že... Ne úplně nejlepší. Musím říct, že nechápu možná rozhodnutí Barcelony, že sadila na tohle brankáře jako na jedničku. Myslím, tak Lionel Messi vymýšlí přihrávku na Arda Turana, který by měl mít výhodu toho, že přišel na hřiště teďka. Krásná přihrávka Lionel Messi, jeho pumelice, která končí mimo. Tak to je škoda, udělali to výborně, Arda Turan viděl Lionela Messiho, možná, že se ten míč ještě odrazil, ano, od břevna se odrazil ven, mimo hřiště, velká škoda, protože Lionel Messi v dnešním zápase gól nedal, překvapivě, většinou střílí góly, skoro v každém zápase. No a dneska měl snad možná jednu šanci, právě tady tuto, kterou mohl využít, dát gól. Tak, Ter Stegen. Tak, tady je. Nakonec obrana Paris Saint-Germain si dokázala poradit. Marchisios. Meunier. Matuidi. Tak tady je Lukas a konec zápasu, dámy a pánové. Barcelona vítězí 3-0. Celkově u mě ve FIFA 17 by vyhrála 5-1, jednoznačně by postoupila, ale jsem samozřejmě zvědavý na to, jak si Barcelona povede v reálném zápase, ne tady ve FIFA 17 samozřejmě, protože má manko 4 gólů, no a bude muset zabrat. Jsem zvědavý na Katalánce. Pro ně může už dneska
skončit sezona, co se týká samozřejmě Ligy mistrů, což by bylo docela brzo, protože osmi finále vypadnout. Ale samozřejmě doplatila na to, že nezvládla první zápas Ligy mistrů v osmi finále a dostala pořádný výprask Paříži. Tak, samozřejmě statistiky zápasu. Střely celkově 12-4, střely na bránu 7-3, nakonec přece jenom Paris Saint-Germain párkrát vystřelil na bránu. Držení míče se trošku srovnalo, 55-45% pro Paris Saint-Germain. Rohové kopy 3-2 pro Barcelonu, fauly 3-3. Jinak žlutou kartu jsme neviděli, ani červenou. Co se týká událostí zápasu, tak Ivan Rakitic v 16. minutě dal gól na 1-0. Potom v 59. minutě Luis Suárez proměnil penaltu. Trošku se štěstím, ale na to už se historie ptát nebude. No a v 75. minutě Kevin Trapp byl připsán mu gól, vlastní gól, kdy Paco Alcácer utekl a procedil ten míč přes Kevina Trappa. Myslím si, že to mělo být spíš připsané právě útočníkovi Barcelony, ale nakonec Kevin Trapp a jeho vlastní gól, takže Barcelona, nemění to stejně nic na tom, že Barcelona vyhrála 3-0, zvládla dnešní domácí zápas. Tak, podíváme se ještě na hodnocení hráčů. Vypadá to, že Sergio Busquets dostal nejlepší známku 9,1, potom Andres Iniesta a Luis Suárez dostali 8,3, osmičku dostal Jordi Alba, 8,9, aha, tady máme ještě Ivan Rakitic, 8,9. Docela zklamání možná Lionel Messi, který nebyl až tolik vidět v dnešním zápase. Měl sice jednu velkou šanci, ale nebylo to žádná hit paráda. Přece jenom jsme zvyklí od tohohle hráče na daleko větší přísun šancí a gólu. Ale samozřejmě ne každý zápas je se hráči podaří. Tak já myslím, že jinak asi by to mělo být všechno. Ještě možná teda Lionel Messi 7,6. Dostal 7,5, dostal Ter Stegen a to by mělo být asi tak všechno. Podíváme se ještě samozřejmě na sestavu Paris Saint-Germain. Tak, tady máme koho? Thiago Silva dostal 7,1, 7,3 dostal Meunier. Vypadá to, že hráčem zápasu 7,2 ještě dostal Angel Di Maria. Sedmičku dostal Marchisios. Doufám, že to teda čtu dobře, jinak se samozřejmě tomu hráči omlouvám. Sorry. Sedmičku dostal ještě Matuidi. A jinak už asi, už je to pod sedm vlastně, jinak všechno. Nejnižší známku dostal, jak se tak dívám, Lukas možná, 5,6. Na straně Barcelony dostal nejnižší známku. Vypadá to, že Gomez, 6,1, jo, Gomez, potom ještě Alcácer dostal pod sedmičkou, takže jinak si myslím, že Barcelona dnešní zápas ovládla, vyhrála jednoznačně 3-0. Tak jo, dámy a panové, já vám děkuju za shlednutí, doufám, že jste si tenhle ten zápas ušili, Barcelona vyhrála 3-0 a budu se na vás těšit v dalších zápasů z Ligy mistrů, po případě z mojí kariéry ve FIFA 17 a nebo z jiných her, které natáčím. Takže se mějte a zatím čau.